40 000 lidí se přijelo podívat do Lešan u Benešova na tankový den. Letošní specialitou byly tanky konce druhé světové války. Osoba židovského původu není oprávněna vykonávat funkci znalce. Nebo se bojíte příkrti a chcete, aby to udělali lidi? Puste je! Puste je! Puste je! Vyžírají nás akorát, ty vole, ještě si budou otvírat huby! Ať je dělnická strana! Lidé povstaň! A bouře může začít. Který mi položil otázku. Jakým způsobem se manipuluje s veřejným míněním v této zemi? O narušení klidu, veřejného pořádku a státního svátku se dnes odpoledne v Praze na Václavském náměstí a poté v dalších částech centra hlavního města pokusili asi 3000 osob. V listopadu 89 by ještě nikoho nenapadlo, že se zanedlouho objeví několik tisíc příznivců nacistické ideologie. Nikdo nepředpokládal, že toto hnutí za sebou zanechá po 20 letech na desítky mrtvých a že mámy a tátové od rodin začnou pochodovat po boku neonacistů. My si musíme uvědomit, co vlastně ten počátek 90. let pro tu společnost znamenal. Ta společnost se najednou strašně moc uvolnila. Najednou se zdiskreditovaly ty předcházející autority. Začalo se s vytvářením něčeho novýho, o čem si můžeme myslet, co chceme, ale co zároveň jakoby uvolnilo do té společnosti hlad po něčem novým. Otevřenost něčemu novému. První příznivci punku i skinheads se v Československu začali objevovat již během 80. let. Prvotním impulzem k jejich vzniku je v zásadě intuitivní odpor ke komunistické moci, policii a zatuchlé měšťácké společnosti pozdní normalizace 80. let. Nedostatek informací způsobený železnou oponou pak často deformoval podobu obou subkultur. Občas dochází ke konfliktům, ty ale nemají v naprosté většině politický základ. Hlavním postojem mladých punks a skinheads, kteří v té době tvoří takřka totožnou složku antikomunistického undergroundu, byl společný odpor k bolševickému režimu. Uvnitř obou subkultur se začaly objevovat protichůdné postoje. Někdy se dokonce společně punkáči i skinheadi vydávali na výpravy proti cikánům nebo Vietnamcům. Dost často se stávalo, že jsme potkali nějaký naciskinheady a nebylo jasný, jestli se s námi budou chtít být, nebo jestli budou chtít jít radši na pivo. Některý punkeři to řešili tak, že se jim snažili postavit a někteří to řešili tak, že si vyholili do druhého dne hlavu a připojili se k nim. Skupina Orlík zaznamenala veliký skok z 16. na 5. místo. Občan romské národnosti zlámal někomu všechny kosti za to, že ten ubožák mu 20 korun nechtěl dát.
prakticky v anamnéze každého toho skinheada tíhnoucího k tomuhle bylo. Kamarád mi přinesl kazetu s Orlíkem, jo, a poslech jsem slyšel Bílou liku. Druhá deska je mnohem lepší než první. Je už vyjasněná, žádný takový schovávačky jako Ali Pagil, je to tam všechno na ostro. Cikáni, všechny tyhle ty šmejdi. Oni se nechtějí nechat filmovat, oni chtějí vnitřní osvobození, vytvořit si svoje alternativu prostřed svazujícího systému. Konflikty větší začaly už v průběhu 90. roku. Takovou první velkou akcí byla bránická žízeň v 91., kdy kolem více jak 100 skinheadů, kteří maskovaní a vyzbrojení napadli koncert v Bráníku a asi tisícihlaví zástup pankáčů brutálním způsobem rozehnali. V roce 1991 anarchisté pořádají 2 demonstrace proti megalomanské všeobecné československé výstavě na pražském výstavišti. První demonstraci rozežené policie, u druhé se srocuje několik desítek skinheadů a na demonstraci zaútočí. Část lidí se brání, většina ale raději utíká. Policie útoku přihlíží, ale v zásadě se mu nesnaží zabránit. Mluví se dokonce o tom, že policie, která do jisté míry se skinheady sympatizuje, se s nimi na útoku přímo domluvila. A to, co se nám tady dneska předvedli, to bylo co? To nebyl fakt. A co jsme předváděli kolikrát vy? A to jsou vaše články? Kolikrát tohle byla normální povolená demonstrace. Jakým právem oni útočí na povolenou demonstraci? Jakým právem a proč? Ale proč? Útočí proto, že vaše články útočí taky. Jenže články drží někoho doslova žlamu, když útočíte proti článkům, ne? Praštěli někoho do hlavy. Článkama neustále rozpoutáváte. Počkej, ale... Než je domluvit do prdele, můžu to doříct. Vzpomínám si na Oldřicha Kužílka, jinak liberála, člena Vody, že místopředsedu Braně bezpečnostního výboru, který dokonce vystoupil tím programem, pokusem utvořit něco ze skinheadů, něco na způsob Národní gardy, nějakých pořádkových oddílů, jo. Pro naprostou větčinu těch účastníků bylo to brutální násilí vyloženým šokem, utíkající, plačící dívky, že zmlácení kluci, jo, tady nechápali, co se děje. Smrt fašismu! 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 Pryč s rasismem! Nechceme násilí! Pro všechny jsou květiny! Pro všechny je svoboda! Pryč s nimi, kdo je proti nám! My jsme s váma! Chceme míru tady žít! Anarchistické hnutí pořádá demonstrace proti rasismu a fašismu, na které se daří dokonce částečně přilákat i Romy. Ti jsou v této době schopní se dobře organizovat a snaží se vystupovat proti vlastní diskriminaci. Demonstrace jsou však stále častěji napadány na skinheady. Jako takový hnus, který se z lidí prostě po listopadu vylil a který si můžou dávat jako beztrestně najevo. Takže já jsem hrozně rád, že jste tady. Zvu vás na ten koncert, který se za ty 2-3 hodinky bude konat a společně doufám, že tomu rasismu ukážeme, kam patří. Do prdele, děkuju vám. Boj za lidská práva, bojkot nástupu do armády, pryč s rasismem, fašismem, nechceme násilí, to bylo zhruba vše.
Příznivci pořádajících organizací považují zřejmě svůj vhled za dostatečně výmluvný. Ovšem ani to málo, co jsme slyšeli, nějak nekorespondovalo s jejich chováním u kasáren na náměstí Republiky. Když se jim však vrata vyrazit nepodařilo, uklidili ulici a v klidu se odebrali na koncert na Střeleckém ostrově. Protože se zadu na to teď člověka. Stáněte do říce, někdo vás sem nevolal. Stáně do Ruska, Dostal z bodržky, jak je ti to jasný, ne? Táhněte! Jdi pryč! Táhněte! Jestli na své málo! Není fašisté! Fašistický stát
to my jsme vás skláněli, jo. A ne proto, abyste nám vy napadali. A nám nedávali ještě nějaký sviňáckej. Ale to zůvenej. Já to nejsem zvědavej. Já jsem obyčejný člověk. Já koukám. Je to šok i pro samotné anarchisty. Do té doby neporazitelní skýni utíkají a někteří jsou i byti. Tato zkušenost ukazuje, že se neonacistům dá úspěšně bránit. Když ji napadla 50členná skupina skinheadů, policie nebyla. Jo? Po Opletalově ulici, když konečně přelila se míra trpělivosti a začali jsme ty skinheady hrát, jo? Pryč, jo? Se dovolili zaútočit, tak se najednou policisté vynořili, že jo? V podstatě na ochranu skinheadů. Zřejmě policejní orgány mají blíže k fašistům, jo, než... Ale to... No, jak si zřejmě jim připadá, no, asi je to logické, že jim připadají státotvornější než anarchisté, no. První zmínka o vraždě s rasistickým podtextem je už z června 1990, kdy skupina skinheadů a pankáčů s řetězy, tyčemi a noži napadla v Plzni Turka, kterého považovali za Roma. Muž zemřel na následky bodných ran. Druhá vražda byla pak vyvrcholením třídenního pogromu na romskou rodinu v Klatovech. Na svědomí nemají neonacisté, ale spořádaní občané. Chci připomenout, že první použití molotovů by bylo ze strany nácků, kteří tím napadli někdy z jara 91. koncert, který byl v dopravních podnicích. Jo, to byla, tuším, Exploited nebo nějaké taková kapela. Ovšem neúspěšně, jo, že hořeli spíš samotní náckové, že jim to teda bouchalo v rukách. Jo. Ale na naší českou scénu vnesli že jo, ten prostředek, jo, náckové, a jak víme, že jo, používají ho velmi líbeně. Na toho 1. máje 92 jsme jim to vrátili jejich vlastními silami. Udělejte rovnici, jdou přímo proti nám! Hej, o tu kameru přímo. Cikáni! Bolševici! Trotskisti! Komunisti! Rudí! V tuto chvíli začaly vzduchem lítat dlažební kosky. Bitva začíná. Že to, co tam radši cítí, rozlejzaj se po ulici, všude kam se podíváš, a mě teďka zajímá, co si vlastně uděláš. Marozen, Osvětim a Terezín. A když už bylo jasné, kdo dnes vítězí, vlítla do toho policie.
Další máš len, kde to všude, jiný pocit na druhou, pojedu všem to vodou, tělo se zavřený, policejní čaštové, zákony se vání. Chlapci v zeleném na rohu stojí. Myslí si, že máš strach, že se jich bojí. Okamžitě se rozejdete, nebo proti vám použijeme donucovací prostředky. A co proti skinu? My nejsme fašisti! My nejsme fašisti! Po příjezdu policie dochází již jen k menším rozporům. Není to pravda! Jak to pravda? Stejně by ty jsi spíš bílej, nebo jsi spíš Čech? Já jsem bílej Čech, jo? Ale mě to je úplně špůl. Když jdu z češtího plynu, tak si to nevadí, veď? A kdo to dobrá, kdo to žval? Kopčáci na fotbale to žvali, bo. To neukazuj na mě, to nevadí, neukazuj s tím na mě, jak z tohle bude válka? Proč to válka, si říkám? Proč to válka, taky ho chce nechce. Nech to bejde! Co je? Šmejdi ze strany levičácký, vole! Kurdy, vole! Prohra na Letné znamená pro naciskinheady v Praze na dlouhou dobu útlum veřejných akcí. Dále ale pokračuje a zesiluje běžné pouliční násilí. Neonacisté pravidelně vyrážejí do ulic a hledají příležitost někoho napadnout. Nejhorším obdobím byl podzim roku 93, kdy během jednoho měsíce září až začátku října došlo ke 4 vraždám nacistickým. Začalo to pogromem v Písku, že při kterém utopili Tibora Daniela. V Praze ukopali že na metru dneska Davidský, tehdy ještě snad termínově ukopali Filipa Venclíka, našeho kamaráda. A pak v Plzni vyhodili z tramvaje, a přičemž se zabila dívku, která se provinila v očích těch Renácků tím, že chodila s romským klukem. No a finální byla pak incident na Praze 10, kdy ten chlapík, v podstatě normální občan středních let, si v hospodě dovolil se skupinou naciskinheadů polemizovat. No a když nemohli jak si ho vyargumentovat, tak si ho počkali na něj před hospodou a tam ho ukopali k smrti. Zabití Filipa Venclíka, kytaristy punkové skupiny Rusko, má vliv na aktivizaci občanské společnosti. Filip se zastane napadeného člověka v metru a útočník ho při potyčce smrtelně zraní. Přestože se nejednalo o neonacistu, pohyboval se útočník v prostředí spartanských chuligánů a neonacistů. Vlastimil Venclík, známý režisér, informuje o smrti svého syna tehdejší politiky a natáčí o jeho smrti film. Část společnosti si najednou uvědomuje, že neonacisté mohou být opravdu nebezpeční. Už nejde o smrt bezejmenného Roma. Ukazuje se, že podobná věc se může stát komukoli. Režisér Venclík spolu s dalšími nakonec zakládá hnutí občanské solidarity a tolerance. Doba byla mnohem nesešněrovanější, mnohem otevřenější, což mělo svoje jako ohromné kladné stránky, ale mělo to i své stránky záporné. Například právě značný sklon bagatelizovat tu aktivitu těch rasistických skinheadů.
nevnímat ji jako společenskou hrozbu, vnímat to, abych použil slova, která opravdu zazněla v souvislosti s rasistickou vraždou Tibora Danihela, z úst teď nevím, jestli soudce nebo státního zástupce, že vnímat to jako vyjančenou klukovinu. A proto cikáni! 19. března se v hospodě u Zábranských sešla fašistická frakce hnutí Skinheads na koncertě vlastenecké hudby. Poprvé se cítím v Karlíně večer bezpečnej. Připojil svoji tu kameru. Ale kamaráde, já jsem to upozorňoval, jestli to povýší na televizi doma. A už to běželo, vole, já tě nechám sejmout, vole. Je to jedno. Tato soukromá party je jenom sjednocení těch skinheadských kruhů. Stejně tak, jako to na té oficiální úrovni dělá Žirinovský, tak oni tady na té nižší úrovni u těch skinheadů, jestli to tak dá říct, se sjednocují taky a to je velice nebezpečné. Ve stejné chvíli se ovšem v Přerově konala jiná skinheadská akce, ohlášená demonstrace řádně registrovaného občanského sdružení Vlastenecká liga. Tím došlo k historickému a demonstrativnímu rozdělení skinheadů na dvě frakce, fašistickou a nefašistickou. Kdo byl v Přerově, nemohl být v Praze. A naopak. Rozhodnout se museli i váhaví. Jsme jednoznačně proti fašismu, odmítáme rasismus a nechceme být zaměňováni příznivci jiných skinheadských hnutí, který propagují fašismus, propagují násilí. Myslím si, že pokud by tady nebyl takovej nárůst té kriminality, především teda romský nebo já nevím, zahraničních dělníků a podobně, přistěhovalců, ale i vůbec prostě jako takových těch živlů na okraji společnosti, tak by k takovýmhle tom nemohlo docházet. Obavě, abychom nebyli označeni za rasisty, upevňujeme Romy v jejich privilegiích a beztrestnosti. A tím rasismus podporujeme. A skíni, ti jsou toho pouhým důsledkem. Cikáni by měli být trestně odpovědní už od narození, protože prakticky to už je jejich největší zločin. Dámy a pánové, děkuji za přivítání. Záhy po sametové revoluci se objevuje také populistická strana pro republiku. Republikánská strana Československa Miroslava Sládka, jejíž zástupci se v roce 1992 dostávají do tehdejšího federálního shromáždění i České národní rady. Nenávist k Romům je jedním z častých Sládkových témat. Rasističtí skinheadi republikány volí a část z první generace neonacistů se přímo zapojuje do jejich aktivit. Hnutí občanské solidarity a tolerance se snaží tlačit na státní orgány, aby proti agresivním rasistům postupovali podle platných zákonů. Usiluje také o zavedení pojmu rasová vražda do trestního práva. V Praze se jádro anarchistického hnutí scházelo v redakci a kontra ve Vlčenské ulici a později v jednom z prvních politických spotů Sochorce v Holešovicích. Tam docházelo často k tomu, že se nacisti snažili ten prostor napadnout, což se jim jednou i podařilo, když tam na místo dorazili ve chvíli, kdy ten prostor bránili jenom 3 lidi a policie, která tam dorazila taky zároveň s nima, tak si vynutila vstup. Nacisti následně do toho prostoru vnikli, napadali lidi a ničili veškeré zařízení za přihlížení policistů. Pro to hnutí bylo hodně důležité vymezit se velmi ostře proti těm hodnotám, které to neonacistické hnutí představovalo. Ty anarchisti neviděli v těch neonacistech nebo rasistických skinheadech jenom rasisty, ale jako viděli v nich taky kvintesenci jako autority, kvintesenci přístupů jako silný vůdce, silný stát, silný národ, přístupů, které vlastně byly úplně protikladné k jejich filozofii. Zároveň, jak si pro ně ti neonacisté, tak jako pro etnické menšiny, tak jako pro některé sexuální menšiny, tak jako pro spoustu mladých lidí, kteří byli těmi neonacisty jenom vágně identifikováni jako jejich nepřátelé, tak pro ně ti neonacisté představovali fyzickou hrozbu.
situaci, kdy samotné ty přímé akce, demonstrace, různé aktivity nepřinášely dostatečný výsledek, takže měl jsem pocit, že je třeba otevřít další frontu. Vyznavači hnutí Skinhead zahnali před rokem do Otavy 4 Romy, z nichž 18letý Tibor Danyhel v řece utonul. Já jsem se ji snažil uklidňovat, nějak podporadit, pak vyvrcholilo to tím, kdy ona už v tom nemocně psychicky nevydržela a vykřikla tam něco v tom smyslu, kdybyste soudili je za ukradnou slepici, tak dostanou víc, jo, taky soudce vyloučil, jo, vyhodil. Skinheadi, kteří tam se smáli, nahlas pokřikovali, jo, ty nechtem, proti ním se neodvážil vykřiknout a tady pochopitelný projev emocí, prostě okamžitě ten soudce trestal. Ticho, to není možné být ticho, lidé, to jste se zbláznili. To nemůže být ticho. Tak co je ty svině? V malém domku zahradní ulici ve Žďáru nad Sázovou byl v sobotu večer zabit Rom. Jaroslav Kuráček byl odsouzen k 31 měsícům vězení ve věznici s dozorem. Biháriová ze strachu ustoupila, proud ji strhnul a přes záchranný pokus Elišky Pilařové v Labi utonula. 40letý Milan Lacko zahynul 2. květnovou neděli tohoto roku po potyčce se 4 mladíky, příznivci hnutí Skinheads. Po napadení zůstal Milan Lacko ležet na ulici, kde ho poté usmrtil projíždějící nákladní automobil. Neexistoval žádný nákladňák, který by Milana Lacka u těch údajných 50 metrů vláčel, že jedině násilí na ně spáchali skinheadi a poté do něho bezmocně ležícího najel osobní automobil řízený policistou. Často tu chybí nějaká vůle rozkryt to v plném rozsahu a postihnout nejenom ty přímé pachatele, ale i iniciátory, i ideové vůdce. Zvlášť když oběťmi byli že jo, Romové a pachateli třeba synové policistů. Třeba v tom případu Tibora Danyhela z Písku 93, tam figurovali lidi, kteří, protože se jim podařilo vyhnout se, že nebyli stíháni, ty se objevují i po více jak 10 letech, že pohybu stále ve scéně, jo. Naopak díky vyrostli, že jo, a z těch řadových účastníků, že jo, se stali, třeba z těch budějovických se stali, že jo, čelní postavy. Anarchistické hnutí přitahuje v první polovině 90. let do svých řad poměrně početnou skupinu zejména mladých lidí. Funguje několik skvotů, mezi nejznámější nepochybně patří pražská Ladronka, která získává celoevropskou proslulost. Subkultura se spojuje s politikou a začíná vytvářet vlastní zázemí v podobě klubů. Jedním z významných se stává pražský klub Propast. Zde se schází i militantně laděná část antifašistů. Já osobně jsem byl u zdi, kde jsem měl pouta na rukách, bylo mi hlavou třískáno o zeď, měl jsem samopal u spánku, bylo mi nadáváno do skurvených levičáků. Razzie v Propasti byla pro spoustu lidí docela šok a hodně z nich vlastně nechápalo, že se něco takového může po roce 89 opakovat v rámci policejní brutality. Byla to jednoznačná nespravedlnost, která spoustu lidí podnítila k tomu, aby se začala organizovat.
té době neonacisti si v podstatě dělali, co chtěli, napadali lidi, vraždili lidi, hajlovali na koncertech. Z našeho pohledu policie tomu jenom přihlížela a chovala se k ním jako k klukům, kteří z toho všeho jednou vyrostou. Zatímco kdokoliv, kdo se aktivně stavil proti rasismu, tak byl neustále šikanován. V tu chvíli jsme založili první skupinu antifašistické akce v Praze. V momentě, kdy se nějaká organizace vymezí tím násilným postupem vůči neonacistům a ještě navíc jako AFA, zejména v těch počátečních období, klade velký důraz na kritiku pacifismu a jako až na jako pohrdání pacifismem, tak to mohlo vnášet zbytečné rozpory a jako pocity, že tady se hraje o určitou hierarchii, že prostě ti, kdo se věnují militantní aktivitě, tak jakoby se staví do pozice těch jako bojovníků, těch, kteří jakoby dělají tu skutečnou práci, dělají tu skutečnou jako aktivitu na rozdíl od nějakých pacifistických pozérů, což nebylo úplně spravedlivý a zejména za situace, kdy jaksi řada těch lidí s těmi jinými názory na násilí byla třeba těmi neonacisty ohrožena úplně stejně, nebo v některých případech možná i víc, tím, že na rozdíl od těch militantních antifašistů ukazovali na těch demonstracích svý obličeje a podobně. Oni se násilí nezdráhají, my se jako taky nebojíme. Tam je nutný použít veškerý dostupný možný jako prostředky, včetně násilí, hrubýho. Černý, bílý, spojme síly! Osobně jsem z toho měl dojem, že fungují spíše jako žádoucí sparring partneři pro tyhle neonacistické skupiny, než aby skutečně je zatlačovali z ulic, spíš je to povzbuzovalo a vyhecovalo k dalším aktivitám. Ne, že by použití síly zavrhoval, v žádném případě, sám jsem se několika takových akcí účastnil, ale smysl má jedině v součinnosti s dalšími, samo o sobě to ty žádoucí výsledky nepřinese a může se to obrátit i proti antifašistům. V roce 1997 zavraždí dva opilí neonacisté mladého Súdánce studujícího v Praze. Vražda je značně medializována a ukazuje se, že na vraždu Černocha je veřejnost schopná zareagovat na rozdíl od předešlých vražd Romů. Uskutečňuje se několik antirasistických demonstrací, kterých se účastní tisíce lidí, včetně vrcholných politiků. Asi 300 lidí se dnes sešlo okolo 17. hodiny před Husovým pomníkem. Svou přítomností a zapálením svíček upozornili nejen na vraždu sudánského studenta, ale i na řadu dalších rasistických útoků. Rozhodně vyjadřujeme aspoň nějaký názor a když nebudeme nic dělat, tak tomu asi už vůbec nepomůžeme. V České republice se odehrálo za posledních 7 let téměř 1200 útoků z rasových nebo ideologických důvodů. Před
Předseda sněmovny Miloš Zeman požádal legislativní radu parlamentu, aby připravila podklady pro to, aby bylo hnutí skinheads postaveno mimo zákon, a podpořil ho i předseda Senátu Petr Pithart. Politici mají vždycky takový zvyk mluvit, přesvědčit lidi, ale je čas, aby ta přesvědčení a mluvení se stala skutečnost, abychom mohli reagovat proti takové násilí. Dá se říci, že v České republice se stala taková cesta na rasismus. Ale tento fakt dneska nám dokazuje, že doopravdy něco tady se děje. Tentokrát signalizovali výrazný protest proti rasismu. Se proti fašismu a rasismu začala na náměstí Přerov. Slušníci Holých Chlebek byli zadrženi. Účastníci demonstrace se na Českobudějovickém vlakovém nádraží. Je tady kolem 25 mrtvých z rasových a ideových důvodů a oni prostě až po 25. začnou něco dělat, jo. Což je úplný nesmysl. Na demonstraci proti rasismu, fašismu a násilí se dnes sjeli do Českých Budějovic anarchisté z Chebu, Brna a dalších míst. Demonstraci ohlásili organizátoři už koncem září. Řekněte nám, proč třeba tady demonstrujete? Proč? My demonstrujeme kvůli tomu, co vás nezajímá 7 let, začalo vás to zajímat, když zabili studenta z bohaté země, se kterou bychom mohli mít problémy. Myslíte, že ta demonstrace pomůže třeba k tomu, aby se to zlepšilo? Ne, nepomůžeme, my jsme tu byli stejně, i kdyby se to nestalo před týdnem. Ale vy byste tady nebyli. Anarchisté ale překvapivě vystoupili i proti návrhu Miloše Zemana postavit hnutí skinheads mimo zákon. S anarchistama jsou na demonstracích také skinheadi a sharp skins a red skins. To jsou skinheadi, kteří jsou proti rasismu a fašismu. Nebylo zbytečné na to upozornit, protože policajti se k tomu chovají úplně, prostě, že to tolerujou, jo. Jeden ze skinheadů také napadl fotografujícího novináře a byl zadržen policií. Napaden byl dokonce i náš kameraman. Já jsem třeba zažil, když byl ministrem vnitra pan Gross, tak vím, že jednou přišel velice jako rozezlen, že něco viděl v televizi a chtěl, aby se to hnedka řešilo, aby na to byla okamžitě nějaká reakce, svolal si všechny ty policejní funkcionáře, všem jim jakoby vynadal a zadal jim, co mají dělat, a chvilku se opravdu jakoby něco dělo, ale pak to vždycky ustalo. A to já mám trochu obavu, že my tady budeme vždycky mít vlnu, během té vlny se to zase trošku jakoby, jak to u nás tak jako chodí, tak se to prostě přežene, veřejnost z toho bude už potom taková unavená, už jí to bude prostě, přestane jí to bavit, jo. To téma přestane být jakoby novinářsky zajímavé. V tu chvíli to povede k tomu, že poleví taková ta ostražitost veřejnosti, taková ta bdělost jakoby proti extremistická nebo proti neonacistická. No a ten neonacismus to samozřejmě vždycky vycítí a zase se vzedme, zase udělá nějakou aktivitu, zase se zorganizuje, začne být drzejší. On celkem jakoby reaguje na to, co se v té veřejnosti děje. Byli jsme v metru, tak tam jako napadli nás, no, nadávali a potom jsme ani nic neslyšel, potom už začali mláčit. Potom prostě kopance a to jako... Tady vidíte na kolegu, tak co si vy chcete? Útok skinů předcházel pochodu proti fašismu, který se konal v den výročí vítězného ukončení květnového povstání českého lidu proti nacistům. Nacisti, zahněte! Romové, zůstaňte! Sládek je fašista! Sládek je fašista! Sládek je fašista! Při příchodu na Staroměstské náměstí, kde manifestace končila, vyzvali anarchisté přítomné občany, aby se v boji proti fašismu spojili černí i bílí. Právě v těchto okamžicích byl však jeden z účastníků manifestace zraněn. Podle jeho přátel šlo o nečekaný útok příslušníka hnutí skinheads. Iniciativa proti rasismu, která je se vlastně několik politických subjektů jako socialistická solidarita na jedné straně a humanistické hnutí aspoň na nějakou dobu na straně druhé snažili vlastně tu vlnu z toho spontánního antirasismu nějak zachytit a jakoby transformovat ten hněv, ten nesouhlas s rasismem v nějakou aktivitu. Ta aktivita se pak zaměřila proti tomu nejviditelnějšímu a v daném případě nejaktuálnějšímu cíli, což byly v
tomto případě Sládkovi republikáni. Předseda republikánů Miroslav Sládek je na svobodě. Obvodní soud pro Prahu 1 ho dnes totiž zprostil obžaloby za jeho protiněmecké výroky, které pronesl loni v lednu při podpisu česko-německé deklarace. Sládek tehdy řekl, že mrtvých Němců bylo ve válce málo a že by se měli převychovat. Časopis Republika podle ministerstva vnitra hlásal rasismus. Přední neonáckej té první dekády tohoto století, jako je Tomáš Kebza, jako je třeba Kalinovský, tak bylo možné potkávat tehdy na akcích republikánské mládeže. Může být, že třeba například nevěřím v holokaust. Zavřou mě za to, jak skoupého. To za to nestojí. Já si budu myslet stále dál, ale budu to vést politicky. Čechy, Čechů! Čechy, Čechů! Jak pan Sládek ukončí svoji činnost v republikánské straně, přál bych si nejenom já, ale doufám i Martin, aby pan Kebza byl jakby vůdce republikánů. I po třetím obvinění z trestného činu zůstává Kebza na svobodě a pracuje pro republikánskou mládež. Já ho můžu hodnotit v rámci našeho sdružení, myslím si, že ta jeho činnost je pozitivní. Co dělá ve svém soukromém čase, to vám bohužel nemohu říct, jelikož s ním nežijí a nemůžu ho doprovázet vlastně ve dne v noci. A víte o tom, že on je napojen na neonacisty? Tak to nevím, to je pro mě věc zcela nová a nevím, z čeho tak vycházíte, nebo máte nějaké důkazy. Já vám říkám, že názory pana Kebzy znám takové, které odpovídají našemu myšlení a ty nemají nic společného s neonacismem. Já nevím, jestli je to rozdvojená osobnost a chová se tak jednou v noci, jednou ve dne, to jako skutečně nevím. A vy ho znáte dobře, protože vy jste dlouholetí přátelé. Jak tohle to víte? No, já mám pocit, že vy jste snad spolu chodili do školy dokonce. Vidíte, jak to víte? No, víte. Na podzim 98 přišla nová strategie neonacistů, nově vznikající organizace nebo uskupení jako Národní odpor a nově jakoby výrazně viditelná organizace Národní aliance vycházely ve spolupráci s těmi etablovanými občanskými sdruženími, které se nehlásily přímo k neonacistické ideologii, ale spolupracovaly s nimi, jako byla Vlastenecká fronta, tak začaly společně soustředně vycházet do ulic od podzima 98, tak když jakoby s touto taktikou přišli, tak tady vlastně nebyla ta síla, která byla předtím přítomná, aby se jim postavila. Vlastně zůstalo to opět na anarchisty. Zákazník může stát ve frontě maximálně 2 minuty, obsloužen za minutu. Pokud není hamburger prodán do 10 minut a hranolky do 7 minut od vyrobení, končí v odpadu. Tolik let jste měli svoje fotry za debily, ne o to nic, celkem rychle jste se potadili, ani na to nemyslíte, ale každou chvíli hodí se vám něco z toho, co vás naučili. Šikovní jste, když jste nefér a blbý, když nekradete a taky, že nikomu nic nikdy nedarujete. Hníje to ve vás jak to maso, kterým se odspete a když otevřete pusu, tak nic neblejete. Máte spoustu zásad a stejně tak nežijete a hlavně pevnou víru, že tohle to je to, co chcete a o většině věcí většinou nevíte víc, než jak jste si jistý, že nestojí za nic, ale až jednou zjistím, že já vám nevadím, začnu o sobě pochybovat a o vás mít obavy.
stále širší spektrum aktivit se pohled veřejnosti na anarchisty postupně mění k horšímu. Zásadní vliv na veřejné mínění o anarchistech a antifašistech mají média, která vykreslují anarchistické hnutí jako bandu alkoholiků a vandalů. Právě tak vykreslí účastníky první Global Street Party v Praze. Ta se koná v rámci Mezinárodního akčního dne proti destruktivní politice Světové obchodní organizace. Global Street Party se zúčastní několik tisíc lidí, z velké části i mimo tehdejší anarchistické hnutí. Než se policii podařilo rozehnat rozvášněný dav demonstrantů, došlo k velkým hmotným škodám. Škody, které demonstranti včera způsobili, nejsou zatím vyčísleny. Tisíce výtržníků pak totiž začali demolovat prostor před hlavním nádražím a hlavně obchody zahraničních firm na Václavském náměstí a ve Vodičkově ulici. Škody způsobené účastníky demonstrace nejsou definitivně vyčísleny. Jen McDonald, jehož 2 restaurace byly terčem útoku výtržníků, je odhaduje na 100 000. Docházelo k výtržnostem, docházelo poškozování majetku. Hmotné škody policie činí zatím 250 000 korun na služebním vozidle a 130 000 na vybavení policistů a oblečení. Přestože policie tvrdí, že pohyb demonstrantů monitorovala, při ničení majetku účinně nezasáhla. Byl to projev těch, kteří útočili, protože oni chtěli bojovat proti globalizaci a nadnárodní společnosti jsou pro ně symbolem této globalizace, nicméně vlastnictví nedotknutelné, takže já odsuzuji ničení majetku kohokoliv. Tato akce má ale i antifašistický rozměr. První konflikt s policií odstartuje ničení předvolebního billboardu s Miroslavem Sládkem. Pak účastníci zaútočí na obchod se skinheadskou módou Černá můra ve Vodičkově ulici. Tam se scházejí i pracují špičky tehdejší pražské neonacistické scény. Nemůžeme také nemluvit o tom, co se to vlastně děje u části naší mládeže, o co jim jde, když akce vyvrcholí tak, jako to bylo minulou sobotu. Pour un samouraï, pour un croisé en guerre. Avec ta batte de baseball et ton pitbull de merde, tu me fous la nausée quand j'aperçois ton blaire. Tes yeux emplis de néant et ta haine au goût, de la race. Tu vomis une théorie aussi ignoble qu'erroné, petit que belle cendrille de haine, de frustration. Tu n'es qu'un ramassis, fasciste base. Tu es mon pire ennemi. Au nom de ces idées, combien de barrières policières devront subir tous ceux qui ne répondent pas aux critères? Combien de crawlers d'affiches pourront encore de sang-froid abattre un gosse qui s'enfuyait déjà? Ne parlons même pas des 20% des lecteurs qui légalement déterrent Hitler de son bunker et qui parlent en vote et leur ignorance sur un socle de boue. Než se rozmátil ten první McDonald a pak prostě se rozmátil? Kdo rozmátil? Rozmátili ho. Kdo? My. Všichni. Demonstranti se šli, to byla úplně spontánní, se někdo začal vyřvávat, jak oni tam naběhali, rozmátili výlohy. Ale je normální, proč? Ale dobře, že to rozmátili. A potom šli sem, tady to rozmátili taky. McDonalda i Černou můru. A v Černý můře to jsou se samý svině tam, i v tom McDonaldu. Jakékoliv krádeže, rozbíjení výloh nebo jiné ničení samozřejmě odmítáme, ale celá situace po zásahu ve Vodičkově ulici svědčí spíše o tom, že policie pojala zákrok jako trest za fiasko, které během dne utrpěla. Vina musí být posuzována individuálně a potrestán musí být konkrétní pachatel. To, že je někdo účastníkem demonstrace, neznamená automaticky, že je vinen. Věříme, že celá věc bude odpovědně prošetřena a vyšetřování neskončí ve ztracenu, jako v případě zásahu v klubu Propast či demonstrace před ministerstvem vnitra. Pro ten klíčový střet vykolíkovali hřiště sami neonacisté, když na 1. máje 1999 nahlásili svoji demonstraci na tradiční místo anarchistických akcí na Střelecký ostrov. Buď tam pustíte veřejnost a nebudete jí bránit, tak koho tam pustíte? Koho tam pustíte? Tak pak ten pouštíte veřejné shromáždění.
Jméne zákona uposlechněte výzvy policie. Od té doby se vlastně 1. máj stal v některých případech, ne vždycky, ale v řadě let jako příležitostí pro střet mezi anarchisty a neonacisty. Vlastně to do značné míry to vytěsnilo třeba jiná témata, která byly pro anarchisty důležitá. Fašisty! Fašisty! Historie dokazuje, že lidé si nejsou, nemůžou a nechtějí být rovni. Afrikáni mají někde své kořeny a myslím, že by se mohli vrátit zpátky k kořenům, zpátky tam, kam patří. Asi bude obtížná ta dobrovolnostní báze, že? To určitě. Musel by se najít nějaký systém, že by to je takový téma mluvit legálně. Čas přišel. Rozhodujícím boji budou stát naši lidé na naší straně. Lidé povstaň a bouře může začít. Skinheadi křičej, dodávají si síly, ale nemají důvod se s nima prát, protože vidí, že ta policie za ně tu práci udělá. Za fašismem stojí kapitál, no. A policie tady od toho, aby chránila tu status quo, který tady existuje, to znamená kapitalismus. Stát, tak ten vždycky byl odkázán na informace od policie. Policie se vždycky dívala na všechny tyhle ty aktivity, jakože to je politika a nás to zajímá tehdy, kdy tam dojde k nějakému kriminálnímu, pokud možno násilnému trestnému činu. A říkali, my jsme kriminálka, my řešíme vraždy, loupeže, znásilnění a násilnou nebo majetkovou trestnou činnost. No a zpravodajské služby jsou prostě toho názoru, že daleko větším nebezpečím než neonacismus je neobolševismus a aktivity bývalých komunistů a tak dál a radikálních levicových extremistů a neonacismus vždycky pokládali za relativně okrajový jev, na který není třeba nějak zvlášť intenzivně reagovat. Mezinárodní měnový fond a Světová banka rovněž finančně podporují státy s totalitními režimy, Čína, Chile, Indonésie a další. Kolem 2:30 se průvod anarchistů vydal i přes zákaz úřadů do pražských ulic. ¿Qué pasa? ¿Qué? Ve stejnou chvíli pořádala na Letní národní aliance svoji rádoby demonstraci proti měnovému fondu. Po skončení demonstrace se většina fašistů vypravila do centra města, kde jsme je taky na hlavním nádraží dostihli.
neonacisty se situace začala měnit, protože zejména díky stále zkvalitňujícímu se monitoringu se nám podařilo napadat je už nikoliv jenom náhodně ve středech na ulicích, ale i adresně. Dokázali jsme se zaměřovat na hlavní násilníky, na organizátory a na vůdce jejich hnutí. Kde u příležitosti zasedání globalizačních institucí vyšli do ulic patrioti. Vítězíme! Vítězíme! Kvůli čemu? Jednou z hlavních rolí AFA je vytváření bezpečného a svobodného prostoru pro anarchistický a antifašistický hnutí. Jestliže se snažíme o změnu systému a většina z nás o změnu do určitý míry revoluční, tak musíme počítat s tím, že se setkáme s protitlakem systému. To znamená, že bez násilí se neobejdeme. To největší násilí, které včera probíhalo v Praze, to největší násilí, které probíhalo v Praze i dneska, se odehrávalo právě uvnitř Kongresového centra a odehrávalo se vlastně na zasedání institucí, které mají na svědomí lidské životy na celém světě, mají na svědomí zničenou přírodu, mají na svědomí porušování lidských a sociálních práv. A já teď nechci obhajovat nějaké násilí, ale v podstatě to, co se dělo na těch ulicích, je čistě odpověď. To je odpověď na něco, co se dělo v Kongresovém centru. To, že v průběhu protestů proti MMF došlo k násilnostem a k nepokojům, pro spoustu lidí představovalo určitý problém, protože měli dojem, že tohleto násilí zastínilo tu reálnou politickou agendu a to, proč se ty protesty konaly. Dlužno ovšem říct, že nebýt násilí, tak se zprávy o protestech vůbec do médií ani nedostanou často. Teď my už jsme ve 40. když jsme se vzali, už jsme tady 2 roky byli, tak my tu ty Němce a to všecko zažili a nebylo to tak zlý. To jsme se ani tak nebáli. Se pochlubím dědovi, že jsem fakt zažil 3. světovou válku v té Praze, to bylo jako hrozný. Vlaky dnes policisty rozvážili do všech koutů republiky. Jako suvenýry si policisté z Prahy vozí rozbité štíty, dlažební kostky i tyče, kterými na ně demonstranti útočili. Prý jim budou připomínat, jaké to je mít strach o život. V té době byla spousta lidí silně motivovaná k dalším aktivitám, ale zatýkání formou padni komu padni, následné násilí na policejních stanicích i policejní vyklizení skvotu Ladronka rozvoj dalších aktivit zbrzdilo. Já se kategoricky ohražuji proti tomu, že by městská část Prahy vyklízela Ladronku, prosím nás pěkně. My Ladronku nevlastníme, nikdy jsme nevlastnili a nebudeme vlastnit a my jsme Ladronku nikdy nevyklízeli. A kdo to vyklízel? Vyklízel to pan primátor Kasel. Ne. Já se omlouvám, prosím, řekněme si pravdu. Byl to pan Chalupa, odsud místo starosta, byl to pan radní Dvořák a pan radní Blažek. 3 mladí kovbojové, kteří se tam šli předvádět. Prosím, taková byla skutečnost. Tady docházelo k antifašistickým protidemonstracím, které ale měly úplně jinou podobu, jiný obsah a vlastně v důsledku museli mít i jiný smysl než ty demonstrace na počátku 90. let. V podstatě už troška nešlo se s těmi neonacisty na těch demonstracích samotných fyzicky střetnout. Jo? Šlo maximálně vlastně se střetnout s policií a upozornit tím na ten problém. Černý byli, stoj bez síly, černý byli, stoj bez síly.
Neonacisté mění taktiku. Jejich motivací je oslovit bývalé Sládkovy voliče a uspět na regionální i republikové politické scéně. Už při zakládajícím sjezdu Národně sociálního bloku v pražském kulturním domě Eden chystá AFA ve spolupráci s dalšími skupinami blokádu, kterou rozhání policejní těžkooděnci. Antifa! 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 Policie, pojď! Rok 2000 AFA vyhlásila jako rok akcí pod názvem Ofenzíva 2000. Lidi, otevřete oči! Co se s váma děje? NSB se dostává do politiky! Nebuďte slepí, člověče, mysle! Antifa! Anarchisté celou vesnici polepili protifašistickými hesly. Na demonstraci řádně ohlášenou magistrátu jako protifašistický průvod přijelo do Hradce Králové asi 150 anarchistů. Vládní návrh na znemožnění konání demonstrací a rozšíření špiclování občanů, tomu už musí neonacisté přímo tleskat. Hlavní pachatelé zatkla zásahová jednotka dnes ráno. Policie případ šetřila více než půl druhého roku. Proč to trvalo tak dlouho? Pachatelé z této radikální antifašistické skupiny používali velmi dobré konspirační metody a proto policie potřebovala delší čas na jejich rozkrytí. V Brně bylo na denním pořádku napadání lidí ze strany nacichuligánů z Johnny Kentus gangu. Sami náckové se o městě vyjadřovali, že to je hnědá pevnost. Napadali prakticky každýho, kdo se jim nelíbil. Vlastně se tam dělo to samé, co předtím v celé republice v 90. letech. Naše aktivity se tak soustředily na boj s JKG, který jsme v té době vnímali jako největší zdroj agrese. Po nějaké době jsme došli k závěru, že přímý střety s bandou hooligans nemají velký smysl, protože pro ně násilí je zábava tak jako tak. A znovu se teda ukázalo, že to jediné, co má význam, je tlačit na nácky adresně. V Praze se v důsledku této taktiky podařilo to, že postupně aktivit neonacistů ubývalo a podařilo se nám je v podstatě zatlačit po několika úspěšných střetech do podzemí, kdy přestali být veřejně aktivní. Někteří z nich začali trpět až paranoidním strachem z našich akcí. Chodili domů zásadně ve skupinkách nebo oklikou. Jedním z nich byl například i Filip Vávra, tehdejší vůdce národního odporu, který se na čas, i když jenom na čas, stáhnul. Podle trestního řádu a zákona o policii, policie předchází trestné činnosti a šetří trestné činy. Tady dochází k trestnému činu podle paragrafu 260, podpora a propagace, protože ty dvě organizace, které to organizují a máte je na tom letáčku, Blood and Honor, máte tady protiextremistický, já se ptám, jestli tady máte odborníka na protiextremismus. Protizákonního na tom je, že se tady ta hlavička organizátorů, vyloženě Blood and Honor Combat 18 Czech Republic, je nebezpečná poloteroristická organizace. V Česku se bojem proti neonacismu a rasistickému násilí zabývá Člověk v tísni a další organizace a jednotlivci, kteří většinou vycházejí z původních aktivit hnutí občanské solidarity a tolerance. Monitoring dělají hlavně lidé kolem Ondřeje Cakla. Co já chápu jako poslání té dokumentaristické práce, kterou dělá například Cakl, tak je, že nejde o to sbírat nějaké informace pro nějaké konkrétní trestní stíhání, ale že má jít vlastně o dokumentaci toho, jak ta scéna vypadá, to za prvé, a za druhé, jak reaguje stát. Do současné doby nemáme poznatky o tom, že by uvnitř v kulturní sále byl porušován zákon. Dokumentaristi získají nějaké informace, poskytnou je veřejnosti, mají je média a média
jako zástupci veřejnosti. V tomto případě se potom ptají politiku, jak to, že policie, kterou vy máte na starosti, nedokáže získat ty samé informace, které tady dokáže obstarat osamocený kameraman. Minimálně organizátoři získali ze vstupu zhruba 4 milionů, což použijou v budoucnu na rozvoj své organizace. V každodenním životě se pravicový extremista musí potýkat s překážkami, které si stěžně uvědomujeme. Chci vás seznámit s menšinou v naší společnosti, jejíž život je plný nástrah a překážek. Říká se jim fašouni nebo náckové, jistě je znáte. Mluvíme o pravicových extremistech. Vím, co si myslíte. Jsou hloupí, brutální a představují hrozbu pro celou společnost. A máte jistě pravdu. Ale podívejme se na ně zblízka. Přehlíženou skutečností. Leta jsme se snažili soustavně upozorňovat na to, že náckové jsou nebezpečná banda a že mají na svědomí spoustu napadení i dost lidských životů. Pak přišel Člověk v tísni se svojí kampaní, na kterou dostal několika milionový grant, kde se snažili udělat z náckou bandu pitomců, zesměšňovat je a ukázat, že vlastně jsou spíš politování hodný. Ve srovnání s normálními lidmi může... Pod stejným motem následuje i hudební akce, kterou zaštiťuje mezi jinými například vláda České republiky, ministr vnitra a pražský primátor. Společenské uznání, například sportovním výkonem, se jen zřídka kdy setká s úspěchem. Uznejte, že potřebují naše porozumění a především naši pomoc. Například zaváděním sociálních projektů, které jim umožní cítit se jako plnohodnotní členové společnosti. No, a je Hitler. Takže jsme se rozhodli na tuto kampaň zareagovat naší vlastní kampaní a vznikla tak záležitost, která se jmenovala Buď zlý na svého nácka. Po době relativního klidu se vrací národní odpor a pořádá v roce 2005 velkou prvomájovou demonstraci v Brně. Neonacisté se začínají zbavovat skinheadské vizáže, aby vypadaly pro společnost přijatelněji. Utlumené antifašistické hnutí se znovu začíná aktivizovat. Byli zraněni 3 mladí anarchisté. Jeden z nich zůstává v nemocnici s otřesem mozku. My jsme se chovali tak, jak se předpokládalo, prostě disciplinovaně, tak jak vyžaduje naše idea. AFA pomalu zjišťuje, že je pro ní vyčerpávající pořádat demonstrace v každém městě, kde se neonacisté rozhodnou pochodovat, což se v té době děje skoro každý víkend. Většinou aktivity těch, kteří přijedou demonstrovat proti náckům, bohužel začínají končit právě tím, že se zúčastní nějaký veřejný demonstrace a dál už nic moc nedělají. Zároveň těm, kteří dělají tyhle aktivity celý rok, nabírá to pořádání protiakcí spoustu sil. A v praktické rovině ty akce nepřináší odpovídající výsledky. Spíš naopak neuměrný rizika a státní represi. Navíc antifašistickou akci spoustu lidí považuje za jakousi ochranku. Náckové u nás dělají demonstraci, přijďte a něco s tím udělejte. Takže až na výjimky jsme se rozhodli nepořádat sami žádný veřejný demonstrace, pakliže nemají podporu mezi místníma lidma a pakliže ta organizace nevychází z dola. Je 10. Je výročí Kryštálovej noci. Co pro vás znamená? Veľa. Co? Veľa, ale začalo vyhlasovanie Židov. Policisté si volají o posily. Přes 200 neonacistů vyrazilo ulicí Sokolovskou, také míří do Pařížské. My přece pamatujeme, jak to kdysi začalo. Začalo to právě takhle. A roztáčí se kolotoč mediální hysterie a pohoršení veřejnosti. Fakt se nestydíš! Teď se chceme, se nestydíš, jo? Za ty mrtví, vole! Tady jsme vole! Takže jsme přišli i my politici, je jasné, že nám to není lhostejné a že tomu chceme zabránit. Špetku písku z Izraele. To je občanská povinnost podstavit se proti vám, když chcete mašírovat s pochodněma skrz Žirovský město. Hlavně nezlob, tady nemáte co dělat. Jasně, já jsem rodilý Pražák, nemám v Praze co dělat. Dobrý! Je to normální tohleto? Teď si to oprdele tu pistolku! Nedile! Vem fašistů 8,
rozsekej a sypej kosům, pej kosům. Paníky jsou prvíti, vyprav pohřeb devíti. A tím světlo věčné svítí, kráglujte je po 10. 10 se nedej másti, vyprav funus 11, neb 12, i 13, neb 14, neb 15, neb 16. Můžeš jít až do 19. A můžeš jich vzít přes 20, i když se to nerýmuje. Média, politici a různí aktivisti nevládních organizací a vůbec všichni, kteří dokázali třeba zaktivizovat veřejnost, když se měly dít nějaké antisemické provokace, tak by si měli uvědomit, že paušálně útočit na Romy je prostě stejně hnusné jako paušálně útočit na Židy. Dělnická strana pomalu sílí a na podzim 2008 vypraví její členové své hlídky na sídliště Janov v Litvínově na severu Čech. Jde o provokaci, která má stranu zviditelnit. Místní Romové se hlídkám postaví a z Janova je vyhánějí za nadávání do bílých sviní. Tuto zprávu odvysílají všechna média v zemi. Díky tomu se podaří dělnické straně zmobilizovat kdekoho. Tady žádný přikáně nejsou, běžte do Janova! Běžte do Janova! Běžte do Janova! I think what we are going to see is probably a deepening crisis of capitalism throughout the world. There will be more unemployment, there will be more frustration. And I think what happens then is that people become angry. Co dělá policie? Zlůvy tam šílený! Dejte cigány! And the danger with this social anger is that it can become a fascist anger. Náš čas přijde. Práce, rodina, vlast. Nic než národ! Nic než národ! Nic než národ! Nic než národ! And I think they are right to become angry, but that sometimes the anger goes completely the wrong way. V lednu 2008 zavraždí v Příbrami neonacista mladého antifašistického skinheada Honzu Kučeru. Že jestliže tenhle stát nechce a ze svý podstaty ani nemůže bránit nacistickým sviním, aby chodili po našich ulicích, tak to budeme muset udělat my. Najít je, najít je bydlí, najít je pracujou a vnést mezi ně strach. Já jsem přišel kvůli vám do prdele! Žíraj nás akorát, ty vole, ještě si budou otvírat huby! Smrdí černý! Už jdou na vás! Puste je! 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 Tátové a mámy od rodin vyjadřují těm neonacistům solidaritu a pomáhají je schovávat a jako nedávají na cikány. Tak jako muselo být každému jasný, že ten neonacismus třeba dneska ještě ne, jako za rok, za 2 taky ne, ale za 5, za 10 let může rezonovat. A zase důkaz, to nemusí nikdo ani nic říkat. Oni platí něco? Hovno platí, akorát nás to stojí prachy. Moje holka nemá nárok na podporu, protože já s manželem mám můj výdělek a máme byt, bydlí u nás v bytě. Nemá nárok na podporu. It can become an anger that is destructive of people, but that actually preserves the system, because it diverts our attention from the real problems. It's the capitalist system, it's the rule of money. That is what we should be angry against.
Vítkov na Opavsku v noci na dnešek zažil pravděpodobně rasový útok s tragickými následky. Zápalné lahve vhozené do domu početné romské rodiny 3 z obyvatel vážně popálili. A je mezi nimi i 2letá holčička. Totální apatii, ignoranci nebo i jako spiklenský pomrkávání, jako vlastně ty cikány tak nějak všichni nesnášíme, tak vystřídal úplně opačný přístup, morální panika. Tragédie ale oslovila spoustu lidí z celé republiky. Zatímco v některých internetových diskuzích vyskakovaly hodně nevybíravé komentáře, holčička ležela v umělém spánku, dostávala vysoké dávky bolestišících léků a absolvovala jednu operaci za druhou. Policie po důkladné přípravě a výsleších 600 svědků zadržela celkem 12 lidí, stoupence neonacismu a některé jejich blízké a známé. Za mřížemi zůstali nakonec 4 muži. Čistý trestní rejstřík má zatím jen nejmladší z nich, Václav Cojocaru. Nočního útoku se dále měli účastnit Ivo Miller, David Vaculík a Jaromír Lukeš. Policie říká, máme dost důkazů a na stole leží dokonce i přiznání. Nějaký trestní stíhání nebylo to hlavní, o co nám šlo. S těma materiály, které máme k dispozici, by si mohla jít sednout tak polovina neonacistů u nás. Hlavním důvodem, proč to zveřejňujeme, je rozkrytí jejich aktivit a poukázání na to, jaký ve skutečnosti jsou. David Vaculík, u kterého podle našich informací zjistili popáleninu na ruce, nevypovídá ani před policií. Jaromír Lukeš přiznává, že řídil. Miller a Cojocaru, že byli na místě a házeli. Zděšení a často i nafukování těch jednotlivých případů. To vede k posílení represivních tendencí, vytlačování ze společnosti, posílení těch represivních složek. Ale zároveň je jasné, že státní aparát a ty mainstreamové politické strany pochopily, že v neonacistech mají v dnešní době už přinejmenším potenciálního politického vyzývatele. Vítkov navíc přichází v době, kdy se ministerstvo vnitra snaží už po druhé dělnickou stranu zakázat a sbírá důkazy o jejich vazbách na neonacisty. Kontakty předsedy strany mimo jiné s obviněným Jaromírem Lukešem, o kterém se hovoří jako o mozku vítkovské akce, potvrzují svědci i fotografie, například z Přerova a Opavy. Druhý pokus zakázat dělnickou stranu vládě vyšel. Nejvyšší správní soud ji dnešním verdiktem označil za stranu, která je hrozbou pro demokracii a rozhodl o jejím rozpuštění. Jde vůbec o první takový případ v novodobé historii českého státu. 8 neonacistů stojí před obvodním soudem pro Prahu 1. Mezi nimi i některé špičky české krajně pravicové scény. Státní zástupce je vinný z toho, že podporují hnutí směřující k potlačení práv a svobod člověka. Co přesně to znamená, co mají konkrétně na svědomí, když jim hrozí až 8 let, to nám řekne Richard Samko, který jednání soudu sleduje. Dobré odpoledne, tak žalobci některé z obžalovaných viní z vylepování samolepek, jak už jsme řekli, k tomu mělo dojít předloni v prosinci, těsně před manifestací občanského sdružení Antifa. Měli vylepovat samolepky, které odkazovaly na odpor.org. Další věc, pro kterou jsou šetření, je pořádání demonstrace na podporu padlých vojáků Wehrmachtu v Jihlavě, dále zprovozování neonacistického webu, jak už jsem řekl, odpor.org a z organizace neonacistických koncertů, takzvaných White Power Music. S tím do prdele, kurva, žide. Proces bude tady u obvodního soudu pro Prahu 1 pokračovat 1. listopadu. Michala Dupová a Patrik Vondrák dál zůstávají ve vazbě. V té už jsou téměř rok. My to vnímáme tak, že stíhání ústy těchto neonacistů je v podstatě účelový. A na svobodě přitom pobíhá spoustu jiných násilníků, který by si trest, ať už jakýkoliv, zasloužili výrazně víc. Tenhle ten způsob represe rozhodně nenapomáhá řešení rasismu ve společnosti a v podstatě napomáhá neonacistům jenom v tom, že se můžou stavět do role té skutečné protisystémové opozice. Už tak žalostně krátký seznam soudních znalců v oboru extrémismu ještě prořídl. Z praxí praštil Michal Mazel, který pomáhal dostat za mříže žháře z Vítkova a svědčil u Nejvyššího správního soudu proti dělnické straně. Fyzické násilí mne nepotkalo, jen mi občas píšou, že jsem židobolševický odpad a že přejí mé rodině brzkou smrt. Michal Mazel se ale poroučel i kvůli aféře, která tento týden vytáhla problém znalců na titulní stránky. Námitce podjatosti, kterou proti němu podal advokát Lucie Šlégrové, členky dělnické strany sociální spravedlnosti.
Znalec je židovského původu, což zakládá jeho zvláštní poměr k obžalované i k věci. Zvažoval jsem to, zda námitka je oprávněná, došel jsem k závěru, že ano, neboť pokud by rodina znalce byla v období nacismu postižena holokaustem, mohl by v důsledku toho být v této konkrétní věci podjatý. Petr Kočí zdůrazňuje, že řada kolegů jeho postoj naopak podpořila. Zastal se ho třeba poradce prezidenta, právník Pavel Házenkopf. Nedávno vznikla na Facebooku skupina Za každého přidaného chcípne jeden cikán. Přidejte se taky, jak máme skutečně bílé Vánoce, to byl název té skupiny. Na tu skupinu se přihlásilo za několik týdnů 21 000 lidí. Z níž většina uvedla své fotografie a plná jména, aby se přihlásili k tomuhle výroku. A není to něco, co by bylo česky specifický. Máme jako i sklon jako se bičovat a říkat, jak je to tady špatný a rasistický. A to je zřejmě evropský trend, nebo možná celosvětový trend po válce proti teroru. V Itálii bylo pod tím samým heslem Bílé Vánoce. Došlo v té samé době, kdy vznikla tahle facebooková skupina, prostě k pogromu na migranty, který byl rámovaný tím rasismem, jako Bílé Vánoce, jako Vánoce bílých lidí. A to nedělali neonacisti. Zákony, které mají obcím pomoct v boji s problémovými obyvateli, budou hotové do 2 let. Zatím se projednává první z nich, potvrdil na setkání se starosty ze Šluknovského výběžku poslanec Jan Kubata. Obce proto hledají rychlejší cesty, jak situaci uklidnit. Možnost exekuce sociálních dávek a zákaz pobytu opakovaným výtržníkům. To jsou první 2 novinky v zákonech, které připravují poslanci. Poslanci za ODS Ivana Řábková z Chomutova a Jan Kubata z Ústí nad Labem mají s řešením romské problematiky letité zkušenosti, a to přímo z komunální úrovně. Přicházejí proto nyní s legislativními návrhy, které mají pomoci starostům řešit situaci v jejich problémových lokalitách. My navrhujeme mít možnost exekuovat dávky v případě prokázání jejich zneužití. Chceme, aby se staly trestným činem to zneužití. Chceme, aby bylo možno sáhnout na sociální dávku ve chvíli, kdy je nějaká pokuta za přestupek, který nemusí ten dotyčný páchat a podobně. Předpokládám, že ve sněmovně by měl být schválen. Je ještě otázka, jak se zachová Senát a pan prezident. Ten druhý krok, který bychom byli velmi rádi, je možnost v nějakém časovém horizontu zakázat pobyt toho přestupce v té dané lokalitě a tím mu znemožnit ten přestupek v té lokalitě páchat. Já zastávám názor, že náš přístup je správný a ptám se, kdo ochrání ty slušné lidi. Ti, kteří dodržují zákony a platí všechny své pohledávky. Ano, postup magistrátu je kontroverzní a riskantní. Ne, určitě není samospasitelný. Ano, ti, co poctivě platí a chovají se slušně, musí cítit alespoň drobné zadosti učinění. A ano, je to experiment. Ale proč ho neskusit, když nic jiného nefungovalo? Se skupinou Romů, kteří tam žili, jsem se samozřejmě bavila a dosti otevřeně a oni říkali, tak nám zajistěte práci. Já jsem říkala, no dobře, a za kolik byste dělali? No za 20 000, já vím, ano, takže o čem to svědčí? Ne o tom, že by chtěli pracovat, o výhodách. Na severu Čech to opět vře. Napjatou situaci na Šluknovsku vyvolala řada násilných činů, za nimiž stojí nepřizpůsobiví občané. V Protavě na Sokolovsku se vyhrocuje vztah mezi starousedlíky a nově přistěhovanými obyvateli. Mezi těmi je totiž hodně nepřizpůsobivých lidí a výjimečné nejsou z jejich strany ani případy fyzického napadení. Tamní radnice reaguje třeba tím, že připravila pro seniory přednášku o tom, jak se bránit a nabízí jim zdarma taky bezpečnostní balíčky s prostředky sebeobrany. Zatím poslední případ násilí z místní základní školy. Policie ho vyšetřuje jako přestupek. Romská matka napadla nám jednu paní učitelku, podle mých informací dala facku. Na radnici říkají, že případů fyzického násilí, hlavně potom ze strany partiček mladých lidí z komunity nepřizpůsobivých, je víc. Bezpečnostní balíčky se spoustou rad a sebeobranných prostředků. 87 lidí už si pro ně přišlo. Takže je tam řetízek na dveře, panoramatický kukátko. Po vzoru Sokolova bude radnice v Rotavě pro své seniory pořádat ještě kurzy sebeobrany.
Je to směšné. Ve Šluknovském výběžku v posledních měsících eskalovalo napětí mezi obyvateli a nepřizpůsobivými lidmi, které tam sestěhovaly realitní kanceláře spekulující zbyty. Situace se vyhrotila počátkem srpna, kdy skupina 5 lidí zaútočila mačetami na osazenstvo herny v Novém Boru na Českolipsku. O 14 dnů později pak měla zaútočit skupina až 20 nepřizpůsobivých na mnohem menší skupinku mladíků v Rumburku. Právě tyto dvě události vyvolaly vlnu odporu. Asi 20členná skupina Romů zaútočila nad ránem na 6 mladíků v Rumburku. Jeden skončil v nemocnici se zlomeninami. Starosta si rvačku vykládá jako další z řady konfliktů, které odrážejí rostoucí napětí mezi starousedlíky a nepřizpůsobivými přistěhovalci. Janu Stuchlíkovi se na místě podařilo získat jen vyjádření napadených. Rozkopané dveře, důkaz, že se útočníci snažili k mladíkům, kteří původně stáli před domem, dostat za každou cenu. Začali nás tady mlátit těma obuškama, těma teleskopama. Špatně začali nám vyhrožovat, nadávat nám do bílých sviní. Napadení přitom odmítají, že by útočníky nějakým způsobem provokovali. 6 proti 18 nebo 20 lidem, tak to bychom byli sami proti sobě, že? Podle napadených nejspíš skupina romských mladíků odcházejících z diskotéky hledala nějakou oběť. V tomto případě se ale nakonec ukázalo, že šlo o drogy. Mezi napadenými byli díleři, kteří Romům prodali pančované drogy a ti si to s nimi chtěli zkrátka vyřídit. Demonstrace, kterou v Rumburku uspořádala sociální demokracie, se změnila v rasistický pochod městem. Lidé, kteří jsou v Rumburku dlouhodobě nespokojení s narůstající kriminalitou, skandovali protiromská hesla a vydali se směrem na romské sídliště. V ulicích museli zasahovat policejní těžkooděnci. Dlouhodobě napjatá situace v Rumburku se vyhrotila poté, co skupina Romů zbyla 6 mladíků. Místní Romové, z nichž většina nemá s incidentem nic společného, se během celého pátku ukrývali ve svých domech. Jedna romská rodina utekla z města potom, co jí sousedé vyhrožovali smrtí. O několik hodin později dav napadl jejich dům. Říkali, že nepomůže ani okna, ani dveře zapevnit, že k nám jsou schopní vlítnout třeba přes okno, že večer, že se hebnu se všema těma svejma, mezi svejma, když jsem se mezi nich dala, mezi těma černýma. Jako. Policie během násilností zatkla 5 lidí a v 11 hodin v noci už byl ve městě klid. Odborníci ale varují, že situace na Šluknovsku rozhodně klidná není a případy oboustranného násilí hrozí stále. Otevři oči, prohlídni si svojí rodinu. Prej fotr po 3 pivech, že nečmoudy do plynu. A ty mi opravdu chceš tvrdit, že to nejsou rasisti, že táta je jen přichcanej, že to tak přece nemyslí. Já vím a tohle platí většinou i na známý. Vždyť oni nejsou takový, jenom jim vaděj cikáni. Rákosníci, negři, židi, Ukrajinci, Rusáci, anarchisti, levičáci, buzny, lesby, skejťáci, homelessáci, technaři, metalisti, důchodci a taky všechny svině, který přišli opravdu.